Tak chvíle se si ho pro Jardu. Já to musím vymyslet, ještě ne. Děkuju. Můžu? Jardo. Tady Šímovi a Filipovi, ukaž na ně. A mě taky. Budou nám chybět tvoje moudra, co jsme od tebe slýchávali. Počkej, mluv za sebe, Já mluvím za všechny. Mluvíš za sebe momentálně. Ne, mluví za nás všechny, teda za mě a za Sosiva nevím. Kluci, odpočinete si od ní. No, já tam budu nový šéf. Bude to těžký, ale musíme se přestat jako přenést. Najít nějaký jiný hvězdičky, nějaký jiný sluníčko tam v tom našem bytě. Nějakou úkol, jako kdybychom mohli obíhat. Aby byl taky jako naše nová matka, či nový smotec. Takový jednocentrický. Nový středdění musíme najít prostě, nějaký nový web. To bude tak všechno. Zanechal si v nás rýhu. A to jsme ještě nepili. Když to bylo 6 a hráli v nás na nějakém vybiku, tak já mám. Teď ani.